Kuchyň. To je další takový velký zásah. Můžete přemýšlet nad tím, jak je uspořádaná. Jestli třeba nemáte hrnce a těžké předměty úplně v té nejnižší skřínce, nebo naopak hodně vysoko. Jestli třeba troubu, když byste tu kuchyň předělávali, neumístit do prostě pohodlné výšky a nemít ji až u země, abyste nemuseli vyndavat pekáč prostě v podstatě ze země a ohýbat se k tomu. Docela se doporučuje taky nechat si tam třeba vynechat vlastně jeden modul a nechat si tam prostor pro židli. Nemít dole prostě skřínku, ale mít u té pracovní plochy možnost si sednout. Když byste třeba dělali novou kuchyň, domluvit se s truhlářem, dá se prostě standardní výška kuchyňské linky je 90 cm, ale vůbec není problém ji udělat nižší nebo naopak vyšší, aby to prostě pro toho konkrétního člověka bylo pohodlný a mohl co nejdále prostě vařit a být prostě součástí té domácnosti.